Děkuji mnohokrát za uvedení. Já to trošičku doplním ještě a pak provedu takový oslý můstek předřečníků na mé téma. Já jsem v roce 2010-2012, ještě když jsem psal svoji doktorskou práci, napsal jsem tam nějaké možnosti, jakým způsobem zrušit, jestli si pamatujete, anonymní listinné akcie, čehož se chytl pan bývalý ministr spravedlnosti Pospíšil a spolu s náměstky se nám to podařilo protlačit. V tu chvíli bylo to protlačeno jenom díky tomu, že prošly svěřenské fondy. To znamená, zamezila se jedna díra, vytvořila se další. A zároveň jsem někdy v roce 2010, pak to ve stejný, bylo to v srpnu 2010, napsal něco, měly by se vytvořit evidence, něco, co dneska jsou evidence skutečných majitelů. V Americe to tentýž měsíc řekl senátor za Michigan, Lewis, a byl jsem považován za absolutního šílence, který je zralý na Bohnice. Dneska je to poměrně mainstream a bavíme se o tom, jakým způsobem to zlepšit. Takže vlastně od dob, kdy jsem to psal jako disertační práci, se tím zabývám, protože to je pořád aktuální a pořád je to téma, které hýbe nejen Českou republikou, ale řekl bych, že hýbe i světem. Teď si dovolím oslý můstek k vlastnictví médií a vlastně k vymáhání, to, co tady bylo řečeno na začátku. Jeden z pánů senátorů, který je v Senátu, podal před minulými nebo po minulých evropských volbách žalobu na to, že jaksi jedna ze stran tu volební kampaň vedla nečestně a nepoctivě, protože její předseda zároveň byl podle názoru Evropské komise skutečnou ovládající osobou jednak politické strany a druhá k médií, což bylo zákonem zakázáno. Ten požadavek v zákoně je, ano, pokud je to skutečně nepoctivá, nečestná kampaň, je to důvod pro případné zneplatnění voleb, ale nešlo asi tak ani o zneplatnění voleb, ale o tom, jak se postaví soudy k vymáhání toho zákazu ovládání médií v situaci, kdy je to jaksi poměrně jasně doloženo. Odpověď tehdy předsedy Nejvyššího správního soudu, v současnosti předsedy Ústavního soudu byla: no, ale to byste museli doložit, že přímo dává příkazy ten předseda tomu šéfredaktorovi, jak má psát. Což ve správním řízení, i kdyby ho úřad vedl, tak jaksi nemůžete nasadit odposlechy, nemůžete nasadit operativní prostředky, nemůžete nikomu hacknout e-mail, jako v podstatě je to navádění, které, jako můžete doložit důkaz, ale ten lze získat pouze trestným činem. Takže v podstatě to, co to říká, je, tady nikdo tohleto vymáhat nebude. Tady nikdo v Čechách už to jako nebude vymáhat ten zákaz toho, aby jaksi oligarchové vlastnili média, ovlivňovali tím politickou soutěž. Bylo to před minulými evropskými volbami, zatím nevím o tom, že by se to žádným způsobem změnilo a že by byl jaksi zájem na tom toto trochu určitým způsobem měnit. Druhý oslý můstek, který se týká evidence skutečných majitelů, a už potom se dostanu k financování politických stran, protože to s tím velmi úzce souvisí. Zcela sdílím názor o nefunkčnosti evidence skutečných majitelů a toho, že to je evidence čestných přiznání. Na druhou stranu to, co je vlastně potřeba, každé vlastnictví v civilizovaných zemích, nejsme-li například ve středu Afriky, tak se prokazuje nějakým papírem. U každého typu vlastnictví, u každé společnosti, u každého typu vlastnictví v rámci právnické osoby, obchodní společnosti, existuje nějaký papír, kterým ty vlastnictví doložíte. Máme to i v zákoně v zásadě příkladmo vyjmenované, který ty papíry to jsou, ale nikdo už nedokáže jaksi napárovat ke konkrétní společnosti ten konkrétní papír, kterým by se to doložilo, a vyžadovat to.
Ono to technicky není úplně legrace, ono to může být poměrně složité. Zároveň je to administrativně náročné, protože musíte tomu subjektu napsat, já chci tenhle papír, ten úředník většinou neví který, dobře, i kdyby věděl, napíše, a ta společnost bude-li ze zahraničí mu například pošle jiný papír. A teď jako on musí zkoumat, jestli to je opravdu on, a teď on to není, tak mu musí napsat znova zpátky, a teď nikomu se do toho nechce. Takže vymýšlíme v podstatě nějaký způsob, jak toto zlepšit. Myslím si, že ta cesta je v zásadě v naprosto nezáživné technické normě, které by se podařilo vyspecifikovat, jaký údaj čím doložit. Zní to hrozně jednoduše, ale jako technicky to provést, bohužel nevím o tom, že by se to někomu podařilo. Pan Švejnár tady říkal, pojďme se podívat, obsat, pokud něco existuje, ono bohužel nikde na světě nic neexistuje, takže se to musí vymyslet. Což většinou chviličku trvá, ale snažíme se to dát nějakým způsobem dohromady. Pokud přejdeme po druhém oslím můstku k tomu, jak se financují politické strany, já tady můžu být relativně optimistický. Dneska ráno, když jsem přišel, tak jsem se rychle díval, jak pokračuje návrh zákona o financování voleb a zasahuje do politických stran. Dneska 8.50 tam byly vypořádány připomínky, objevilo se to v eKLEPu a já se pokusím nastínit pár hlavních myšlenek těch jednak existujícího zákona, který tam je, a toho nového, pokud se stihne přijmout, doufejme, že ano, protože je pozitivním posunem kupředu. Úplně obecně já si troufám tvrdit, že jelikož právnické osoby firmy nevolí, neměly by ani mít právo financovat politické strany a volby. Technicky i jaksi ústavně, eticky si myslím, že to jako není problém, není to nic proti ničemu. Strašně by to zjednodušilo poté jaksi vymáhání všeho. V té oblasti té politické soutěže vlastně nemáme žádné požadavky, kterými bychom se, kromě těch ústavních a to, co je společensky nepřijatelné, kterými bychom se nutně museli řídit. Pokud regulujeme oblast vnitřního trhu, je tam nějaký volný pohyb kapitálu, je tam nějaký zákaz nediskriminace cizinců, tady nic takového nemáme. Nejde tady o volný trh, můžeme si stanovit i věci, kdy můžeme vylučovat osoby, které pocházejí z jiných států EU, ať už právnické nebo fyzické. Takže tady to pole je jaksi poměrně neorané. V současné době, v současném zákoně, z hlediska toho požadavku, máme dva problémy, které musíme řešit vzhledem minimálně k právnickým osobám. Fyzické osoby jsou jako poměrně jednoduché identifikovat. Samozřejmě pak tam mohou být další osoby, pokud někoho zastupují, ale od toho teď odhlédnu. V současné době dva problémy, které máme. Za prvé, aby ty politické strany a ty volby nefinancovaly nějaké společnosti, které jsou napojeny na jaksi nám nepřátelské země. To znamená, aby prostě FSB a čínská komunistická strana prostě nefinancovala přes, jak Jirka Skuhrovec ukazoval, přes takto složité vlastnické struktury politické strany a tím tady vlastně ovlivňoval soutěž politických stran. A druhý problém je ta oligarchizace v tom smyslu, aby jeden konglomerát firem nemohl dát na kampaň více než jiná firma, nebo než jiný subjekt. Máme na to nějaký 3-milionový limit a zde první problém, který máme v současném zákoně a který bohužel, jak jsem se díval, nebyl vyřešen a není řešen ani v novém zákonu, nebo v návrhu toho nového zákona. My v současné době máme, že pokud firma A dá v dovolební kampaně 3 miliony a ovládá firmu B, tak a firma B dá milion, tak už jsme na 4 milionech, už se to sčítá a nemohou tyto společnosti dát více než 3 miliony. Pokud firma A má společnost C, která je matkou, tak ta může, pokud ta dá dar, tak se to také sčítá.
Řekli bychom si, super, je to dobré, máme to nějakým způsobem ošetřené, ale trošičku chyba lávky. My máme matky a dcery, aby se to matka té společnosti ovládající, mateřská, dcera ovládaná, ale my nemáme sestry. Takže konkrétní příklad, budeme-li mít, dávám to pouze, protože to je všeobecně známo, budeme mít společnost Agrofert, která dá nějakou částku, ta bude vlastnit nějaké další agro, ta dá nějakou částku, sečte se to na ty 3 miliony, ale pak máme společnost, pak budeme mít ten Agrofert ovládaný svěřenským fondem a osobami ve svěřenském fondu a tyto osoby prostřednictvím svěřenského fondu ovládají například společnost IMOBA, investice Monika Babišová. Tak IMOBA, což je sesterská společnost, když dá další 3 miliony, tak ta už se do toho zákazu nepočítá. Protože to máme jenom jaksi vertikálně na matky a dcery, už to nemáme rozšířené na, nemáme to rozšířené na sestry. To znamená, pokud budeme mít 1000 sesterských společností, každá může dát 3 miliony ten limit a vlastně se tomuto zákazu poměrně jednoduše vyhne. Bylo by dobré vydefinovat v novém zákoně, až to přijde do poslanecké sněmovny, případně do Senátu, tuto oblast, tak, aby i ty sestry byly podchycené a vlastně celý ten konglomerát se počítal do toho limitu 3 milionů. Protože v současné době se tam počítají pouze mateřské a sesterské společnosti, ta vertikála, ale ta horizontála ovládaná sem se nepočítá. Koukal jsem se, ještě ráno, zda to nebylo změněno v připomínkovém řízení, nikdo připomínku neuplatnil, nikdo si toho zatím nevšiml. Druhý bod, a to je financování prostřednictvím zahraničních osob. V současném zákoně máme, že nesmí financovat strany ani volby zahraniční právnické osoby, ale co takové SROčko vlastně ne ze zahraničí, to už může. Nicméně tady zase pozitivnější notu, nový návrh zákona toto řeší. A myslím si, že na rozdíl od toho prvního problému to vyřešil jaksi komplexně a v zásadě správně. Pak se zastavím nakonec ohledně té vymahatelnosti. Ale nesmí financovat volby a i politické strany i česká osoba se zahraniční majetkovou účastí a vlastně pokud je české SROčko musí být vlastněno pouze českým občanem, může ta vlastnická struktura jít do jiné země EU, ale a to bude ještě otázka na interpretaci za třeba českou společnost může vlastnit ruská společnost, která bude potom vlastněná kyperskou společností, kterou bude vlastnit někdo s ruským a dalším občanství Evropské unie, případně českým občanstvím. Tam si myslím, že jaksi v rámci ještě debaty v rámci poslanecké sněmovny by bylo dobré se podívat, zda v té struktuře, jak je to napsané, není nějaké jaksi únikové místo, ale v zásadě to pravidlo, které je nové, které vlastně říká osoby, právnické osoby i české ze zahraniční majetkovou účastí, není-li v rámci EU, nesmí financovat volby. To je poměrně pozitivní. A poslední bod, co se týče vymáhání, a tím se trošičku vracím, co říkal Jiří Skuhrovec, pokud toto někdo poruší, tento zákaz, a bude tam společnost s majetkovou účastí mimo Českou republiku, případně mimo EU, ten úřad, pokud bude chtít zasankcionovat, potřebuje v rámci soudního řízení unést dvě břemena. Břemeno tvrzení, to bude mít, bude říkat, oni jsou ze zahraničí, poruší zákon, a břemeno důkazní. To znamená, potřebujete důkaz, který je v zahraničí a kterou má ne ta společnost, kterou kontrolujete, ale její mateřská, matka, babička, prababička, když to tak řeknu, lidově v té vlastnické struktuře a jak se k tomu důkazu dostanete, protože bez toho důkazu vám to ten soud shodí, pokud vydáte jako úřad například rozhodnutí, kterým zakážete nebo vyzvete, aby ten dar, ta daná společnost té politické straně vrátila.
A ještě poslední věc, která je v tom zákoně pozitivní, nebo respektive v tom návrhu zákona pozitivní. V současné době Úřad pro dohled nad financováním politických stran a hnutí může jenom na politické strany. On nemůže na ty společnosti, na ty právnické osoby, které ty politické strany financují. V tom novém zákoně, nebo v tom návrhu, pardon, v tom návrhu nového zákona již je možnost, aby i ten úřad nad dohledem, úřad pro dohled nad financováním politických stran a hnutí mohl i na ty právnické osoby, mohl i na ty sponzory. Poslední poznámka, kdyby toto již fungovalo například při předcházejících prezidentských volbách, mohli bychom vědět, kdo financoval spolek Chřibák, který se velmi významně podílel na financování bývalého prezidenta. Možná jsme si mohli ušetřit nějaké komplikace, které z toho poté vznikly. Já jsem to poprvé vlastně tyto návrhy, aby se kontrolovaly ty vlastnické struktury, posílal kdysi KDU ČSL panu Bělobrátkovi někdy kolem roku 2015, ale jak říkal David Ondráčka, v zásadě jsem byl označen za šílence, takže, ale pozitivní je, že v zásadě 10 let poté už je to jaksi opět mainstream a bavíme se v rámci seriózní veřejné debaty o tom, jakým způsobem kontrolovat financování politických stran. Děkuji.